Nacházíme se na hřišti na Králově háji. Náš projekt se jmenuje Inline Králův háj a jednalo by se teda o revitalizaci tady toho prostoru na prostor pro inline bruslení. V rámci projektu by se revitalizovala vlastně tady ta plocha, takže by byla vhodná jak pro populární inline bruslení, tak samozřejmě pro děti, které se učí jezdit na kolech a koloběžkách. Dále další lavičky vlastně, dále venkovní grill. Za ním ze svahu dolů klouzečka pro děti, vedle které by byla plocha pro šplhání nahoru. Dalším prvkem by byla workoutová kostka a houpačky pro děti. Pro zvýšení atraktivity vyjmenovaných sportovních činností, zejména pro děti, by měla sloužit barevné pojednání plochy.